Čusel se Šuvrejka a dneska Šuvrejko z Minecraftu a dneska tady máme další pokračování a asi už nejspíš zase finální pokračování, myslím si, z mapy, jaký je to být prostě mravenec, nebo prostě jak to vypadá, aby jsme prostě byli na velikosti mravence. A taky menší dobrodružství tady máme, kde mám tady teda jsme na začátek si ochočili králíka, jezdili na něm, dokonce jsme tam sbírali diamanty a teďko jsme procházeli úplně dungeon, kde jsme teda měli jeden blok. Jak jsme vypadali jako jeden blok ve velikosti a prostě prošli jsme celý dungeon, dali jsme to na pohodu, dokonce jsme získali nějaký super věci, tady mám dokonce nějaký lava wheel. Bylo to parádní, musím říct, takže pokud jste neviděli minulý díl, že se koukněte a dneska se musíme teda dostat do Netheru, kde už tady teda momentálně teda máme portál, který by měl instantně teda asi portnout. Jo, už mi to portuje. A koho to máme před sebou? A to je ten profesor. Dobrý den, pane profesore. I know what happened. Vím, co se ti stalo. Co? Jak to víš? Co jako teď? Are you in? Jako, jestli jako odpovídám, nebo jako jak? Yes, I'll help you. Já nevím, co tam... I think I can help you transform to normal stuff, but you want to do with the boss for me. Jasný, já jsem tam neviděl. Ok, great, I have to something for you. Počkej, co jsme získali, co to je za věc? Size lektvar? Počkej, co tam bylo napsáno, že this potion allows you to change size whenever you wish. Pass through narrow sections when you are small and jump up to tall obstacles when you are big. You will find out what you can do a lot more with it. Jasně. Ok, takže my můžeme použít tenhle ten poťák na to, aby jsme se teda mohli kdykoliv budeme chtít zmenšit nebo zvětšit. Podle toho prostě jak jakoby tady budeme mít nějaký jakoby věci, kterými prostě budeme moci prostě nějak jako přeskakovat. Chápu, tak konečně se můžeme měnit nahoru, dolů, prostě můžeme být velký, malý, chápeme se, takže to je paráda. Lidi, pokud se vám bude video líbit, hoďte like, a když tady bude, dejme tomu třeba nějakých, hele, 800 likeů, tak to bude fakt jako úžasný. A já už se teďko můžu dát zvětšit. Co se děje? O, jsme velký! Paráda! Climb up the bush to get in front of the pipe opening. Jasně, máme teďko teda... vyskákat tady na tenhle ten baš a máme teďkom tady moment, nás to jakoby učím, to je jakoby menší tutoriál, teď se máme teda nechat zase zmenšit a prolézt tady tou trubkou, tak to je super, že se můžeme měnit a furt můžeme si dělat co chceme, ty krásy, to je hodně hustý. Ok, teďko máme teda, ok, teďko bychom se teda měli asi zase zvětšit, předpokládám. Jo, můžeme ten poťák použít, kdykoliv budeme chtít, tak super a jo, já jsem zase spadl dolů, jasně, paráda. Demenjo, zase parkour, dobrý, už jsem tady teda u toho a... můžeš to otevřít jako, halo? Proč to nejde otevřít ta čestka? To je fakt divný, já jsem si chtěl otevřít tu čestku a nejde to. Tak to je fakt jako super, no. Ale hele, dobrý, můžeme tady teda pokračovat teda dál a já tady teda budu asi v té normální velikosti, jo, aby se neřeklo. Ale hele, počkej, já tady koukám, že jasně, že potřebujeme mít, jak to určitě zpátky, že musíme být v té velikosti toho mravence, neboli jednoho bloku, aby jsme mohli aktivovat nebo aby jsme mohli brát věci z čestek. Ok, no tak budeme bohužel teda mrňavý a teď konečně můžeme brát teda věci o tamtu, takže máme tady zase nějaký další coiny. Já teda budu takhle mrňavý, aby se neřeklo teda. No, vzali jsme si teda nějaký další coiny a můžeme teda asi jako pokračovat zase jako dál. Koukám, co teďko to tady máme, teďko tady, aha, my si nenačítej jakoby chunky, dobře no, tak to není moc dobrý teda, ne že ne, já si teďko tady jsme asi poťák, abych se zvětšil. Nice. Teď si můžeme zase dát poťák znova, aby jsme se zmenšili zase. A... aha, já stejně budu potřebovat ten poťák, aby jsme se zase zvětšil. Šmarja demencem dneska, ty kráso. A aspoň je teda důležitý, že už se můžeme takhle měnit, jako jo, to už je fakt jako paráda. A jsem za to teda osobně teda hrozně rád, že už se můžeme takhle měnit. Tak, už jsem zase mrňavej. O, těch coinů. O, to se hodí. Nevím, k čemu mi ty coiny budou, ale... myslím si, že jednou na to přijdeme, lidi. Máme jich 53 už, ty kráso.
Už to je docela jako hodně teda, abych se přiznal. Tam je další čestka. Takže ještě, taky tam ještě zajdem. Takže tohoto... Tak to bude trošku problém. Protože reálně jakoby nevím, jak si to mám teda jako dostat. Možná přes tady tu vodu. Ne, to, tak jsem to nemyslel. Jakože přes tu vodu, že bychom mohli teda jako vyplavat nahoru. Ty, tak tohoto bude problém. Tam se asi nedostanem, lidi. Na to asi kašlem. Na to kašlem. I tak se, já budu muset asi přestavit tohoto, abych se teda dostal nahoru, ty kráso. Ještě k tomu z toho dostávám poison, protože ta voda je asi evidentně toxická. Dobrý, takhle, necháme se změnit. A... Počkej. Aha, jo jasně, já jsem, kvůli tomu, že jsem prej skipnul checkpoint, tak nemůžu tady ten checkpoint použít. To si dělají ze mě legraci, jenom kvůli tomu, že jsem nepoužil tady ten jeden checkpoint, protože mi to přišlo úplně totálně zbytečný. Jo, a já musím zase mrňavej, boha. No tak jo, tak jsem mrňavej. Mám checkpoint, teď se zase zvětším. Ježišmarja, to je úplně otrava teda, vždycky jste jdu zvětšováním a zmenšováním, ne že ne teda. Proč musíte být sakra mrňavý, jenom abyste to mohli používat, to je úplně jako dementů. Tak. Checkpoint a můžeme pokračovat zase dál, tady přes tuhle tu trubku. Tak, já se začít vezmu do ruky meč. Tady budu dělat zase poison, to je fakt jako paráda, na to jsem jako celý den celé to čekal, jo. Ne, sranda. A tady už můžeme zase si získat ten checkpoint, další checkpoint. Complete the maze, there are four possible paths to the exit. Use the potion to pass the obstacles. Jasně, takže máme momentálně teda použít teda ten poťák několikrát a máme se dostat skrze tady tohleto všechno. Tady tím labirintem se máme jako nějak dostat. Dobře, takže peťko bude mrňavý. Co dál? Zatím jako v pohodě, zatím můžeme být mrňavý, jo? Tady to můžeme přeskočit. Juj, ok, teď už to začíná být jako docela dost jako špatný, že momentáčko nevím teda jako kudy máme vůbec jako chodit. Juj. To se mi nám moc nelíbí, když se to tady jako rozvětuje 10 000krát, to teda jako fakt rád nemám. Když ani nevíte v podstatě jako kam máte jít, počká se teďko dám zase poťák, protože se to nenačítá. Dobrý, už se to načetlo zase. A i tudy teda ne. Já teďko jako nevím, jako zatím to vypadá, že jdeme asi správně, jo, protože to by tady najednou... Já má čumem, jak se to sakra stalo, že jsme to dali takhle na první pokus. No a druhý, v podstatě jednou jsme jim zašli za roh. Fakt jako čumem, ok, hele, tak teda můžeme jít teda udělat jako dál, a co tady máme dále, aha, ok. Musím se zase zvětšit, dobře. Mě by zajímalo, kolik těch poťáků má u sebe ty krása, protože tohoto je fakt docela jako zvláštní, hele. Jak jako furt neustále házíš poťáky dál a dál. Ale ok, nebudem to řešit. Proč se tamhle to nenačítají ty čanky, ty kráso? Time to parkour, jaj. Proč? Proč mi tohleto děláte, lidi? Víte, jak se to nenačítá? Hej, tak počkej, tak jako jak to mám sakra, jak se to nenačítá. Tak počkej, já si teďku tady se resetnu ještě jednou. No a mě se to prostě nenačítá. Tak já to budu asi muset dělat jednoduše, já tady budu, bohužel to musím dát jakože uložit a ukončit. A načtem to teda znova. A budu jako tajně doufat v to, že se mi to teďko načte teda... No a už se to načetlo v pohodě. Možná to byl jenom nějaký bug kvůli tomu, že mám... Jaj, jaj. Kvůli tomu, že... Ne. Zapomeň na to. Počkej, rychle si vem golden jabko. Dobrý, už jsem v pohodě. Už jsem v pohodě, daj si rychle checkpoint a je to tady. Dobrý. Myslel jsem si, že máme takový asi menší bug kvůli tomu, že využíváme teda tu novou verzi z jako Minecraftu právě s těma shaderama, že jo, i když teda ty shadery tady teda jako nejsou funkční, což je teda celkem škoda. A já mám tady pavouka, který dokonce na nás může takhle, aha, střílet ty. Jsem nevěděl, že mu tady pavouci můžou střílet takhle pavučiny. To je zajímavý. To ani nevím, že to bylo, bylo to někdy takhle? To reálně fakt jako teďko mítáčko, nevím, ale vezmu si asi další jabko, ať se vyhýlem. Tak, tady teda budeme asi muset bojovat teda s pavoukama.
Tak to nabíj, sakra, ne? Musíme ho schodit. Ne, tak to dělají jenom ty pavouci tady momentálečko. Bylo to vidět, že to je nějaká jiná textura. Dobrý, pavouci jsou zničený, bojí se teďko, hlavně ty most to spavne, jo, takže to jsou jenom ty pavouci tady, bohužel. No bohužel, díky bohu za to spíš teda. Tak, my půjdeme tady tudy, musíme se dostat tam teda nahoru až. Ne. Ne, checkpoint. Paráda. Jo. Jo. To je fakt úžasný. A dobrý. Můžu se dostat teda dál, tam je teda dole nějaká čestka, já na tu čestku asi kašlu lidi. Ne, proč zase jo? Ne, že ne, ale parkour, takovej, nebo i takhle to obskakování teda v té bedrockové verzi je úplně totálně na, no nechci být prostej, ale fakt je to hrozný v té bedrockové verzi. No dobrý, ale dostali jsme se teda nahoru a mám takový blbý dojem, že se mi tady taky nebudou načítat teďko ty, no. Aha, no, tak mi se tady taky nenačítá, to je fakt jako super, no. Tak jsme teďko mrňous, tak dobrý, checkpoint, a kam se teďko mám jako dostat? Become and do the parkour, ale já nechci. Nechci furt dělat parkour, boha. Máme se asi dostat tam někam, nebo... Dej mi checkpoint, nebo checkpoint, dej mi normální velikost, tak... No, je fakt paráda, takže já to jdu se znovu načíst. Dobře lidi, tak takový trošku problém, ne že ne, ale ono se mi tady vůbec jako nenačítají tyhle ty fialové bloky, já je tady třeba vůbec předtím neviděl. Takže jo, máme teda dělat parkour tady a ne, že potom, wow, tak to je super. Můžu se prosím vrátit na ten checkpoint? Oh, děkuji. Nemáme dělat parkour po těch kostech, ale prostě po tom fialovým, takže jdeme teda dělat parkour po fialovým. To bych ale ho musel dávat, jako tohoto je jako dementu prostě. Já budu držet prostě asi doma tady krásně jako space. A... Já ten parkour fakt nesnáším. Lidi, už tam skoro jsem a jestli se mi to teďko nepodaří, tak už jako asi... Ježišmarja, zrovna... Dobrý, a teď už tam, jo, už tam dojdem, dobrý. Teda musím říct, že ten parkour byl pěkně jako takový naprd, takže díky bohu, že už to mám konečně z krku. A hlavně už se mi to konečně všechno načítá, díky bohu taky za to. Tak, dostali jsme se sem teda nahoru, píše mi to teda, že well done, jakože dobrý, že dobrá práce, prostě chápeme se. Já si asi radši vezmu ještě normální velikost, zkusím se tam teda nějak dostat, dobrý. You are back at the checkpoint. Bych nesměl být fakt jako dement zase a skočit úplně totálně někam jinam. To je jak u retardů se mnou prostě, hej. Dobrý, skoč tam, tam skočím, zkusím You are back at the checkpoint. Proč já začínám paradolu pain, tak prostě pro nic za nic. Dobrý, jsem tam. Ježíš Maria, už mi tady z tohohle teda jako ne, že ne, ale z tohohle parkouru a všeho boží mi tady prostě normálně reálně hrabe. Proč to musí být tak dlouhý, boha? A ještě k tomu tady po mě začnou střílet ještě ty pavouci, boha. Běž pryč. Dobrý, já si tady všichni asi zabiju ty pavouky, protože jako fakt jako reálně nemám náladu, teď tady se přestřelovat s pavoukama, s jejichma pavučinama, který by mě jenom tady prostě zdržovali. Takže... Všechny ty pavouky teďko zabijou, tamhle ty pavouky obříte a taky dole co jsou, tak ty taky. Jsou nějaký fakt velký pavouci ty krásy, to jsou cave spidery, ale ne. Proč jsou velký, ale... Má čumem ty kráso, prostě... Zabijeme oba dva. Nemám fakt chuť se tady s nima přetahovat po to, kdo to tam bude hlídat nebo ne, dobrý, takže v cajku a... Tak, přeskočili jsme to, tady jsou i mrňavý bloky, všimáte si toho. Jsou mrňavý bloky tohleto. To je hustý. OK, a teď jenom skočím dolů a proč je tolik zase těch webek? Těch kobwebů, proč je tu tolik, boha? A přesto musím přecházet jak dement. Jako vážně. Vážně tímečko, tady musím procházet, no tak dobrý. Prosím, portněte mě, ať už jsem pryč z tohohle dungeonu zase. Doufám, že už budeme moci zabít toho vidra. No, možná jo. Now prepare to fight the vidr boss. Be careful, the fight won't be easy. Jasně, takže teda už konečně budeme teda bojovat s tím vidr bossem.
There should be a village nearby where you can trade coins for usable. Jasně, takže kvůli tomu jsme měli právě ty coiny. Problémem je teďko jenom to, že mu teďko nemám poťák, kterým bych se tam jako dostal. No, tak to se asi do té vesnice jen tak nedostanu. Dáme to jako je ta vesnice, nebo... Vážně. Vážně, budeš do mě teďko střílet tady ty demente. Dáme to je ta vesnice. Předpokládám, že tohle bude ta vesnice, teda aspoň já v to doufám. Prosím, ať je to ta vesnice. Ha? Něco? Nějaká česká je tady teprve jenom, takže to není ještě vesnice, to jsou spíš jako nějaký bonusy ještě. No, další coiny, paráda. Jídlo, coiny, to se všechno hodí. Tak, a já bych měl asi zdrhat. Já tady vlastně na těch, na tomhle já vlastně můžu skákat jakoby vejš, což je hustý. Tak, a tohle je teda evidentně asi ta vesnice, předpokládám. Explore the village, loot chests and trade for your coins for useful equipment, jasně. Takže prostě si máme nabrat prostě nějaký věci. Máme si dokonce i lapis. Máme nabrat si nějaký brnění a podobně, aby jsme teda byli připraveni právě na toho vidrbose. A máme ho teda nějak dostat. Takže jo lidi, dejte mi asi chvilku, já se tady teda nějak naloutím, vyloutím to tady teda nějak všechno a vrhnem se na něj. Ok lidi, myslím si, že mám asi všechny věci, které momentálně teda jako potřebujem. Mám jakoby takovýhle armor a podobně, myslím si, že asi je to všechno, co momentálně teda jako můžeme mít na sobě, ale teď momentálně teda bych se přiznal, nevím kudy máme jít. Támhle nějaká lava, jestli to má být tímhletím směrem, asi... Ale jo, jo, tam je nějaký už checkpoint, vidím to tamhle. Nevím, jak se ale tam na tu druhou stranu teďko máme teda jako dostat, ne, že ne, teda jako. Vidím to spíš na to, že... A já nemám ani ten poťák, jako že bych se mohl zvětšovat, to je taky nejhorší. Jožky, já vlastně mám tady tohle ten... Jsem dement, že jo, díky, já mám tady tohleto kolo, že jo. Díky, já se můžu dostat na, to, na tu druhou stranu tímhle tím kolem. Dobrý, jsme tady, checkpoint. How dare you? Ajaj, máme tady teda vidr skeletony, takže se musíme teďko nějak teda postarat o tři vidr skeletony, ok. Ty jsme dali, ale zároveň máme teda vidrat, což jako teda ne, že ne, to je docela jako takový naprt. Já si rovnou vezmu do inventáře ty goldový jabka, protože myslím si, že goldový jabka na 100% budeme potřebovat. Tam je co fialovýho? Checkpoint další, máme tady další. You fool. Beware my power, což jako značí jakože boj se mé síly, co takový jo. Trošičku jako naprtné, že ne, tam se něco otvírá. You can't do anything to me in protective here, cože? Oh, dobře, takže teďkom teda nevím jako co se teďkom teda děje. Oni toho vidra jako nějak tady spouštějí nebo jako co? Hit the armor stands and the crystal with arrows to destroy the vidra's barrier. On má bariéru, on je v té bariéře, aha. Ok, takže máme teda trefit prej šípama. Tady tyhle ty... Tohleto. Jo, počkej. Hell is empty and all the devils are here to fight you. Oh, paráda. To je paráda, hele, tamhle, počkej, tohle můžeme zničit. Ok, armor stand jsme zničili další. Tamhle ještě jeden armor stand. Dobrý, další je zničený. Tak, musím teda dostat hned ty další ještě někde, ty budou určitě někde kolem do kolečka, furt tady neustále budou nějaký ty armor standy, ale teď to můžeme krásně teďko obskočit. Ještě vydrské, ale to nějak tady prostě pobíhají, jak jsou mrňavý, ne taky, to je úplně nejvtipnější, jak jsou prostě mrňavý. No to budu se taky obejít ještě tady to, takže čekej, to se budu muset asi vyskočit. Dobrý, je to zničený. Musíme prostě tu bariéru zničit, jinak se prostě odsud jako dál nedostanem. Tamhle další armor stand, tak, dobrý. Tak kolik jich tam ještě je, boha? You know, you won't be able to defeat me, why you keep trying then? Protože jo, nikdy neporazíme, cože? Co si to jako od mě myslíš, jako já ti ne... Jak spadnu do té lávy? Co to bylo, boha? Ok, jdeme dál, v pohodě tady to projdem. Tak, tamhle máme další armor stand. Dostaň ho, dobrý. Nech mě, boha. Další, děláš se legraci. Dobrý. No, a co jsou tady tyhle ty černý věcičky? To by mě reálně taky zajímalo, co to sakra je, ale...
Hele, další armor resistant je zničený. Tady máme další vydrské, to na ten teda poměrečko nejde, což je dobrý. A, zapomeň, dobrý. Tamhle další, ještě hele, ta věcička. Ha! Už jsme to zničili. Prej, pojď ke mně. Face me up and close and personal, jasně, máme teda se ho, máme se s ním teda utkat tváří v tvář, lidi. Takže problém je to, že já se nevím, jak se mám tam dostat, jo, use the lava wheel, aha, jasně, takže máme použít zase lava wheel. A jdeme se tam teda k němu dostat. Jdem se od toho vrhnout, lidi, jdeme porazit vidra. Váže vojdou po mně, taky takhle, to si děláš legraci, ne, počkej, tak já dostanu tím, že po nich takhle něco vystřelím. Odpal. Umři. Dobrý. Tak. A už jsme u něj. No teda aspoň já v to doufám, teda nevím, jak se teda k němu mám dostat, protože já jsem hrozně mrňavej. Já už nemám ten poťák, jako já nevím, jak se mám k němu dostat. To je jako největší problém, jako. Nebo počkej, já si možná dám ještě lava wheel. A jestli můžem teda tam nějak jako skákat, nebo jako já nevím. Jako trošičku jako velký problém, tohle to mi přijde. Tady můžeme, tady jsou nějaký schody, lidi, tady jsou nějaký schody. Ne. Podělaný kolo, lidi, vidíte to krásně, jako kvůli podělanému kolu ještě umřeme, tyjo. Dej si zlatý jabko. Dobrý. Tohle vidra se můžeš hodit dolů, ježišmarja, ty vidrové stejně budou spavnovat jak dementi. To je jak u dementů, fakt že jo, hele, pojď sem ty vidre podělanej. Pojď sem. Nebuď tady takhle ve vzduchu. Zmetku. Jak mám dost taky čmone ve vzduchu, boha? To je úplně na prd. Dej si poťák. Okej. Tady mám další poťák nějaký a budu asi podle mě stále se střílet, takže takhle asi nasraba, víte co jo? Prostě nasraba, po něm budeme stát střílet asi takhle. Můj taky nasraba ve vzduchu, tak co? Jinak to momentáčko jako nevidím, no. Jo, ještě po mě půjdou jeho kamarádi, jasný. Dobrý, ježišmá, vyhni se. No pojď, kamarádi jeho. Dobrý. Tak, vyhodni si. Boha. To je naprd. Ten vidr, že ještě jak dostáváte toho vidra, to je naprd jako vado. Nesmím umřít, lidi, nesmím umřít. Šma, kolik jich tu je? Říkáme, že už nemáme, my máme botičky už do hajzlu, ale... Musíme přežít, lidi. Vážně se spavne hned vedle mě? Jsi až fakt legraci, už tohle to fakt není možný. Proč jich je tu tolik? Tak. Musím ho nějak dostat prostě dolů, nejlepší by bylo, kdybychom ho dostali prostě nějak dolů, hej. No super, já jsem umřel, no. Nemožký, my jsme rovnou nahoře, tak to je dobrý, já se jako. To je dobrý, jako že jsme se spavnili takhle nahoře, protože kdybychom se spavnili zase hned dole, tak to je jako taky na prd, teda jako. Počkej, nabíj si. To je, ještě furt musíme po něm jít, boha. Lidi, nevím, co se teď momentálně děje, mě přijde jako kdyby teď začal bláznit, úplně jak Magor. Ale furt jsme ho jako nedostali, jo, jako najednou prostě mu úplně ty HPčka se změnily. Nevím, co se sakra teď momentálně děje, jo, proč mám mrňavý HPčka a... Ještě k tomu je načaržovaný, že jo. Nevím, co teďko. Pojď sem. Já musím, aby se dostal prostě blíž, já nevím, takhle ještě bych spadnul, ty kráso. Zase jsem mrtvej, to je fakt jako super, tyjo. Les, pojď sem. To je z druhé strany? Nebo není, nebo je tamhle. Pojď sem, zmetku. Ještě pojď. Dobrý, vyhni se, vyhybej se.
ten podělaný vidr mě vždycky zabije, tepe, no jako myslím ten poťák, jo, ten potion mě vždycky zabije, nebo do mě začnou flákat, teď ty mrňavý hajzláti. To je asi taky to nejhorší, co může být, jakoby, no. Momentálně teda nevím, jako kolik mu zbývá, no. Nevím, kolik mu zbývá, prostě jak on furt neustále má nahoře, prostě, že má úplně minimum HPček. Je to divný, lidi. Takže prostě neustále, to musíme prostě jenom zkoušet do něj flákat a doufat v to, že ho nějak porazíme. Pojď sem. No, to je dobrý, jak mě zabil teďko sám, dobře. Poprvé. Ne, vyhybej se, v pohodě. Potřebuji, aby se sem portnul zase, no hele, se portnul. Dobrý, já se spadnu dolů, ale nevadí, tak já radši spadnu asi do lávy. Dobrý, spadli jsme do lávy, umřeli jsme, úžasný. Ha, už se zase portnul. Ha! Je po něm! Je to tam! Nebude to zase tak těžký. Pež ho nikdy neporazíme. Ce? Žádný takový kámo. Co jsme to z nich dostali? Růže pakostnice, o. Prej, vážně si myslíš, že jsi vyhrál? Prej, to nebyl ten pravý vidr, cože? Prej, hurry to my lab, prej, rychle do mojí laboratoře, říká ten scientist, chápeme se. Dobrý den, pane. Co se teda děje? So, I think the boss exploited by invention and made him some really huge, cože? On že se ze sebe udělal jako obřího vidra. But maybe you are tiny enough to go inside the vidra's body. And then, like a virus, you will destroy him from within. What the... Dobře. Já prý momentálně mám vlézt do vidra, protože je obří. Nandat mu tam nějaký tady TNTčka. A nechat to v něm vybouchnout. No tak tohle bude hodně zajímavý. To bude hodně zajímavý. My jsme zpátky. Počkej, co to je? Aha, takže to je ten vidr. On je tak velký, že já ho ani nevidím celýho. Tak to je hodně zajímavý. Oh, I see you come a long way to fight me. Did you think I was a tiner? Myslel jsi, že jsem tak malej? Dobře. No, okej, lidi, pej to máme teda zkusit se teda do něj dostat. To bude hodně zajímavý. Ale já myslím, že dneska můžeme ukončit. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like. Vypadá to, že až příště bude další poslední díl. Musíme se dostat teda do vidra, zničit ho zevnitř a bude to v pohodě. Tak zatím, mějte se zatím. Čus.